Cici, zdravím vás a dneska si na mém kanále zahrajeme hru České politické boje. Kdo se vyznáte v trochu a co znáte ty politiky, tak se omlouvám, neznám ani jedno. Dáme si prezidentskou kampaň nebo parlament? Dáme si parlament, to bude lepší. Ano, to nikoho nezajímá, to si stop. Jakou budem hrát? Okamoru, já dám si Okamoru. Ano, Pitomio, jasný. Pitomio. No nevadí. Dáme si Bobiša, dáme si Bobiša. Dáme si Bobiša. Aby řekl, že to bude nejlepší. Tak proti komu bude mít? No proti tomu. Tomio! Jo. Tak jdeme. Prostě. Začneme. Teďka na začátku jsou nějaký hlavní. Pane bože, on po mě hodil vodku. Tomáš Tácek. Čapí hnízdo a tebe pošlu. Bim, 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 bim. Nech mě. Joc, tak nakopu. Tak a chytej ten Tácek, to je Čapí hnízdo. Puah. A tady máš všechny ty peníze. Co máte kampaně? A ten Tácek. Jo, a takhle vyhráváte tu hru, protože... Tak, no já radši nebudu říkat. Dobře. Bojím se, že tady v tom videu bude trochu vulgarismu. A toto video bude trošlinku kratší, protože... I tak loubadět čas. Proti komu jdeme? Hej. Kdo to je? Jak to mám vědět? Myslel jsem, že budu mít to štěstí, budu mít zase Zemana. A dětejte se, jak jsem narazil na tuto hru. Teďka se budeme chvilku bránit, tak. Tak. Ukážu, že Babiš a Čapí hnízdo, ty všechny do toho, co dostaneš. Tak. Tak. Ale tak to není co za kauzu, že tady je pes. Drž to. Tak. To se strašně špatně vypíná ten hlas. Když ho ani mluví, no nevadí. Jdeme dál. Nabíječku ještě dlouho nebudem potřebovat. No jdeme dál. Kdo to je? Mě nezastraš. Šanci máme velkou a dobrou, já tomu pevně věřím. Dobře, jdeme hrát. Tady máš Tácek. Je furt nevím, jestli je to Tácek. Tak, teď dostaneš trojitý kombičko pro Sokola. Slavíka dostaneš. Hop. Do něj, ne. Tak. To, dobrou perdu dostala. Jo, pořádný, pravý hák, levý hák. Co hodí? Počkej, to mi zahodí. On se poprvé v životě hýbe někdo. Cože, teď jsem se kryl. To.
Já nezemřu. Ježišmarja, on mi dává. Tak a ještě jednou. Počkej, on má úplně tu samou věc. No, jsi mrtvej, neboj. Tak, kde máš tácek? Kde máš žabka? Kam, kde jsi nechal? U zubaře, že? No jdeme dál, mě to ta hra strašně chytla. No. Nezajímavé, kde to, co to je, co pozadí. Jdeme dál. Hele, Karlov most. Počkej, doufám, že jsem se ztrapnil, je to Karlov most. Tuto! Tak. Němčure? ČSSR-ko. Pomoc. Ježiš, teď jsem dostal. Teďka jsem dostal od Rusů. Tam byl jako od ČSSR. Tak, teď dostaneš pát. Nezačí se krýt. Pak vždycky jenom hodí talíř a pak tuto dým, to, když se nebudeš po mně házet ty tak teďka jsem v čele já pěm nicht ani nekaj ne. Něco dělej, něco prostě nějakou zabu. Neuvěřitel, taková drzost. Pěkně, no, pohoda. Já jsem rád, že jsem zvládnu. No, prohrál jsem, děkuju. Ne, musím se vymluvit na to, že jsme měli špatnýho. Toho, že jsme chtěli vzít Okamuru, ten byl dál, samozřejmě. Jo, musím se na něco vymluvit před. O, dvě záhadná světýlka svítí. Teď čtyři. Aha, to můžeme ještě jedno. Ale já bych se podíval na prezidentskou. A teď máme Milša. A tady jdem proti nikomu, nikoho neznám. No jdeme dál, tady máme Miloše našeho. Tak, picherovku tady máš? Tak, podívejte se na ty... Podívej se, karate umím, bua! Tak, pechrovku štej. Tak, počkáme si. Co to? Hned se kryl. Máš pechrovku, to je dobrá. Zkus, dory. Já jim každý den. Pravý hák, levej hák, bum, prásk, bum. Já, nemá šanci, jak vidíte, já prostě, no. Tak ty máš becherovku, ta vyřeší všechno. Ten.
Dobře, vyhráli jsme, nic jiného nás nezajímá. Nevím, proč tady Zeman bereš volby a Donalda Trumpa, ale jo. Co se?